Já jsem se teda telefonicky spojil s mojím kolegou Janou Slepičkou v Brooklynu, který výraz mi pogratuloval vítězstvu té soutěži a potom povedal takovou... mi takovou... Já se ho pýtám, jaká je atmosféra tam a on hovoril, že najskôr povedal se kaj v Lucerně, hovorím, fantastická, strojúca priamo a on potom ja hovorím, Jano, tak jak je to v Brejklevene? Aká atmosféra vo Švédsku? Áno, povie. No tak celé Švédsko ještě stále žije americkými volbami a dokonce jsou tu i anekdoty. Hovorím, nehovor. No, povie, ano, jsou tu dokonce anekdoty na neúspěšného amerického kandidáta Johna Kerryho. To se mi právě třeba jedna anekdota. Jak přijde John Kerry na Ostravsko do jednoho takového velkodolu a tam ho nepoznají a předák se ho ptá, a ty jsi Kerry? A John Kerry odpoví, yes, I am! Dobrý, hovorím, kolego, já Slepička, já si neodpustím, abych vám to nepovedal. Je to tak, jako že přijde John Kerry, to je ten Američan, který se nedostal, přijde na Ostravsko, tam ho nepozná, nejaký předák toho velkodolu a pýta se, a ty jsi ktorý? A on pově, po anglicku samozřejmě, ano, to jsem já. Ktorý?